Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude takové speciální ze Simtu a je to kvůli tomu, protože jsem se rozhodl udělat video, že pokaždé, co se zaseknu někde na výhybce nebo prostě nabourám, projedu NPCčko, cokoliv, tak můj vůz se zrychlí. Vzal jsem si na to, abych nebral nějaký zbytečně moderní jako trojvůz, tak jsem si vzal prostě klasiku 5-6-3, se kterou už jsem dělal několik videí a pojedeme linku 13 vlastně z Rolek na hlavní nádraží a teďka momentálně výkon tohohle trolejbusu je 165 koní a maximální rychlost je 40 km za hodinu. Takže když to tady nastartujeme, tak můžeme vyzkoušet, že můžete vidět, že je to o dost pomalejší, než to je v základu. Takže doufáme, že se nikde nezasekneme. No jako tady doufám, že se nikde nezasekneme, tady to radši rozjedu. Můžete vidět, ty vado. Tak, než se dostaneme na těch 40, tak to taky, to není úplně jako nejrychlejší, jo? Tak, a uvidíme, jak se dostaneme. Tak uvidíme. Haló, jo, dobrý. Ježišmarja. Dobrý. Můžete vidět, prostě nejede to víc jak těch 40. Jako je, no nejde, prostě maximální rychlost tohle trojbusu jsem si nastavil, jak je to 40, a udělal jsem to tak, že vlastně ve skin textu jsem si změnil výkon a maximální rychlost, tak uvidíme, kam až se dostaneme. Ty vado, to je tak extrémně pomalý tohle. Ale má to tím pádem aspoň dobrý brzdy, což je výhoda. A uvidíme, kam až se dostaneme s tímhle vozem. Tak. Tady je aspoň výhoda, že nás nemůže radar změřit, že jdeme rychleji, protože vlastně maximální rychlost, která tady je, tak je 50 km za hodinu a jak můžete vidět, my se prostě nedostaneme, jedu plnej, jedu z kopce a prostě víc jak těch 40 tam nejedu. Jestli mě to teďka dobrý nezměřil. Větrná. Fakt jako. Má to, já jsem zapomněl, že to má vlastně dobrý brzdy. Tak. Je. Yeah. Soráč. Jeď. Tak, tady to pošleme plnej, to vydrží, že jo. Oh shit. No. Takže já se vám ozvu. OK, jsme tady se Stage 2, jakoby vylepšení. Tentokrát má vůz 300 koní a maximální rychlost je 70 nebo 60 km za hodinu. Jak si můžeme všimnout, je to o dost svižnější, je to o dost svižnější. A teď uvidíme ještě. Káš? Dobrý, nic tam nejde. No. Je to o dost rychlejší, než to bylo předtím. Jop. Je to o dost rychlejší. Tak. Jerem. Jo. 65 km za hodinu jsem tam dal, no. To se bych měl brzdit, ty vole.
Já zapomněl, že to má ty dobrý brzdy vlastně, že já jsem tomu modifikoval brzdy. Tak. A jedem, ukážu vám takový lifehack. Že tady je sice maximální rychlost 50 km za hodinu, ale když vy zajedete do tohle pruhu a budete dostatečně daleko, tak jak můžete vidět, jak jsem měl 65 km za hodinu a radar mě nechytnul. Takže... Super. Takže takový lifehack, jo. Tak, tady zatočíme, brzda. Ty vole, ale... OK, máme tady třetí stage. Momentálně má vůz v sobě 500 koní. Jo, a hra mi spadla. Jo. Tak jo, momentálně má vůz třetí stage, má 500 koní, nebo výkon 500 koní a maximální rychlost 80 km za hodinu. Odbrzdíme to a jak si můžete všimnout, je to... A jak jste mohli vidět, už tady začínají být lehké komplikace. Hra začíná už pavrat a to nevěstí nic dobrýho. Co, pustíte mě? Já bych vám radil, abyste mě pustili. Jo, ty mě pustíš, díkec. Jo, tak já ti rychle zmizím, abych tady zbytečně nerušil. Ty, a tak je to rychlý, je to hodně rychlý. Je to hodně rychlý. Jo. Aha, jako 80 km za hodinu s 15-kou z roku 2003. Myslím, že jako dobrý. OK, máme tady předposlední stage. A momentálně má vůz 900 koní. Ano, slyšíte dobře, 900 koní a maximální rychlost 100 km za hodinu. A zkusíme to takhle na takovým... Jinak 900 koní, jo, prostě skoro dvojnásobek toho, co jsme měli předtím, jo, takže raketa. Ale zkusíme to na tomhle kousíčku, trošku. Jo. To není normální. To fakt není normální. Jo. Já musím jet takhle. A koukejte, jak rychle to zrychluje. To fakt není normální. Teď. Jo, dobrý den, paní psajti. A 3, 2, 1. Ty vole. OK. Jo. Mhm. To se nepočítá. To jsem zkoušel rychlost. To se nepočítá. To rozjet na těch 100 km za hodinu. Jo. OK, takže uděláme to rychlejší, aby to bylo rychlejší, takže... To... Ono to jede přes ručku! Koukněte se na to. Já mám prostě zataženou ruční brzdu. A teď dám plyn. My jedeme s ruční brzdou, no tak to je v pytli. To je hodně v pytli. Tak 3, 2, 1. Ty vole! Ty kokos! 100 km za hodinu! Ty vole, brzdi. Nevadí, no 2500 je docela dost, ty kokos. A jedem. Ty vole, to je prostě šíleně rychlý. Prostě... 100 km za hodinu s 20 let starým trolejbusem. Trolejbusem, ne autem, ale trolejbusem. Však ty nejnovější trolejbusy tady u nás v Ústí prostě jezdějí 75 km za hodinu. A já tady jedu s 20 letým trolejbusem 100. Co to prostě je? Dobrý, já se ti tam nacpu, sorry. Padlo. A budu muset brzdit. Musím brzdit. Do hajzlu. Já žiju. Ono to žije. Let's go. Tady to rozjedeme. Tě předjedu, kamaráde. Jak to skáče. Pane bože. Asi bych měl brzdit. Jop. Lidi. Víte, co to znamená.
OK. Máme tady poslední stage. Vůz má rychlost 140 km za hodinu. Což 140 km za hodinu, to máte jako třeba lokomotivu Pershing. Jako, nevím. A výkon. Já ani nevím, jestli to chci říkat. Výkon je 1800 koní. Takže dvojnásobná verze toho, co jsme měli předtím. OK. Ne, no tak to je... To si děláte srandu. To není dobrý. To není dobrý. Lidi, já to mám na dvou čárkách. Já jsem to měl na dvou čárkách, ten plyn. A ono to docela rychle zrychlovalo. To si děláte srandu. OK. 3, 2. Ne, počkat, tady je radši ne. Takže... Já ani nemůžu... Počkej, já můžu jet s ruční brzdou. Mě to nějak jako nevadí. Mám prostě ruční brzdu a jedu. Jedu jako kdyby nic. A prostě jedu s ruční brzdou. Na pohodu. Jo, pohoda. Prostě. 1. Teď! Ty vole! Ono to nezatáčí. Lidi, ono to nezatáčí. Oh shit.